to děláš? Zkoušel jsem spravit střechu a ty jsi mě zachránil. Ale ne, zachránil jsem skate. O, tak to není skateboard. Jo, proč? Na co jsi ho měl ty? Okamžitě stát! Je přece na to, na co říkal Gumball, ne? Na surfing. Na skateboarding. Ano, ale tím se nevysvětluji, k čemu bude tobě. O, tati, jsem skejťák. Co? Proč se všichni smějí? Táta, určitě jenom proto, aby nezůstal stranou. Ale ti ostatní se smějí, protože machruješ. Jak to jako myslíš? No, na skateboardu jsem tě nikdy neviděl. Jasně, spoustu věcí si u mě neviděl. Myslíš to, že jsem tě nikdy neviděl z profilu? Jak to myslíš? No, vždycky natočíš hlavu ze 3/4, protože si myslíš, že jinak vypadáš divně. To není důkaz, že machruju. Tvrdíš, že jsi skejťák? Já jsem. Pak umíš jezdit. Ano. Takže, kdybych tě požádal, abys mi to předvedl teď a tady, udělal bys to? Jistě. Paráda! Můžeš mě učit! Co to máš na sobě? Co ti vadí? Kámo, nemůžeš si vzít chrániče. Jen je měj u sebe, aby všichni věděli, že jsi si nenasadil schválně. Ale co když se vážně zraním? Budeš na Elmore Stream v týdenním sestřihu pádů. Ale co, když se moc vážně zraním? Budeš na Elmore Stream v měsíčním sestřihu pádu. Klídek, než vlezeš na prkno, musíš se na to oblíknout. Skejťáci nosej samý hadry a na místo opasku tkaničky. Páč, jejich identita není na prodej. A kde takové oblečení berou? V sekáči? V obchodě pro skejťáky. Jaký je v tom rozdíl? Všechno tam stojí 10x víc. Ha, ty ubohej konformní trubče! Ha, ty ubohej konformní trubče! Přesně tak. Teď vyberem, jestli budeš jezdit regulár nebo goofy. Připadám se docela goofy. Mluvím o tom, jak budeš stát na prkně. S pravou nohou vepředu nebo s levou? Podle mě jsou obě nohy rovnocené. Dobře. Kterou nohou píšeš? Cože? Tak nic. Nech své tělo padat dopředu. Co blázníš? Já myslel, že to je skejťácký cvičení důvěry. Byl to test, kterou nohu dáš dopředu, abys... Udělej to znovu. Řekl jsi znovu. Kašli na to, odvalme se. Kdo vlastně skateboard vymyslel? Tak tohle nikdo přesně neví. Jeho původ je zahalen do mnoha otřesů mozku. Kámo, stačí říct nevím, nebo najdi si to na netu. Jistě, že to vím. Všechno začalo už hodně, hodně dávno. Tamhle je Lorde Hamiltone, ten chuligán, co vám vzal kapesník. Musím vymyslet, jak těm milost pánům utéct. Třeba mi pomůže něco z téhle uličky. Nemáš kam utéct, lotře. Já ti ukážu. Pánovi, z toho by se jistě dalo vytvořit nějaké vozidlo. Skvělý nápad, přítel. Dobrý den, pane. Krásný den, pane. Nádhera, s Bohem.